kampy. Nevím, kde jsme, ale je to strašidelný a nevím, jestli tady mám být. Obraz je rozmazaný, to mi nezaostří. To je asi kanalizační stoka. A tady máme tisíce zámků. Já si už někdo likvidoval. Hadou radši zpátky, je to takový strašný. A fakt je úžasná ta lampa. A teď stříme pod zámkovou lampu. Takže tady to se jmenuje přístaviště Čertovka. A tady máme celý plánek. Bohužel je to zamřížovaný. Takže se moc nedozvím. A tak kdybychom šli dál a dál, tak vidíme. No, jak je dobře vidět Čertovka. No nic, tak jsme proskoumali Jouru a jdeme dál.